Konstantin Bíbl je asi básník, kterého všichni známe ze školy. Že učíme se Nezval, Seifert, Bíbl, avantgardní generace, ale je to básník, který asi nikdy nebyl v takovém popředí, jako třeba Nezval. A taky nedostal Nobelovu cenu jako Seifert, takže zůstává jakoby vzadu. A mně to bylo vždycky nějak líto, protože jsem se cítil s tím Konstantinem Bíblem být naladěný na podobnou vlnu. A když jsem pracoval v nakladatelství na konci 70. let, tak můj šéf mi hodil na stůl výbor z poezie Konstantina Bíbla a říkal, napište něco o tom do nových knih, zkuste pojmenovat, v čem je ten Bíbl takový zvláštní. Já jsem kýval, on říkal, no ale ještě nikomu se to nepodařilo pojmenovat. Takže já jsem si tohle pamatoval, toho Bíbla jsem pořád nějak měl v paměti a četl jsem ho a dokonce jsem tím infikoval i své dcery, že jedna, která je lékařka, tak si po večerech čte Bíbla. A možná i trochu kvůli ní jsem potom dělal tady 5 let, jsem pracoval na téhleté edici, protože jsem zjistil, že nějaké pořádné kritické vydání Konstantina Bíbla není. Od začátku 50. let vycházelo dílo Konstantina Bíbla. No ale podobně jako s dílem Vítězslava Nezvala, to bylo tak, že to byly knihy, které byly z části autocenzurované, dokud byl Bíbel naživu, že to ten první svazek, v listopadu 51 zemřel. A pak to prostě bylo cenzurováno bez ohledu na autora. Takže s tímhletím dílem se pracovat nedá. A když jsem potom začal trošku zkoumat, než jsem mluvil s paní Marií Bíblovou, s Dovou po něm a pak jsem šel do památníku národního písemnictví, kde jsou Bíblovy rukopisy a hledal jsem v časopisech různé otisky, tak jsem zjistil, že téměř každá z těch Bíblových básní, teď mluvím o tom meziválečném období, tu poslední sbírku nechám stranou, potom se k tomu třeba dostaneme k závěru jeho života, tak téměř každá z těch básní má několik variant, které se od sebe někdy velmi liší, že prostě jsou básníci, kteří něco napíšou a tím to pro ně končí a jsou básníci, kteří mají nějaký nutkavý pocit, že se k tomu musí vracet. A Bíbl byl z nich, že jsou prostě básně, které se vinou celým jeho dílem. Téměř každá báseň má rukopis, časopisecký otisk, někdy 2 knižní vydání, přepracované knižní vydání, potom nějaký strojopis 30. let a pak tomu ještě tu verzi v díle, což je jako krásné, ale pro toho, kdo to vydává, je to teda dost náročné, protože bylo třeba se rozhodnout, co z toho vlastně máme vydat. Tohle to je edice, která se jmenuje Česká knižnice, která má být takovým kánonem české literatury od počátku k dnešku. A to mají být texty, které mají být pečlivě připravovány a komentovány. A některé ty výbory z Bíbla třeba to dělali tak, například Jaromír Pelc, že tam zařadil to, co se tomu editorovi líbilo nejvíc. Třeba našel něco v rukopise, tak to tam dal něco z druhého vydání, něco z prvního vydání, něco z časopisu, což jako třeba může být hezký, ale to není prostě nějaký ediční postup, který by byl seriózní. Takže my jsme se rozhodli, že budeme vycházet z posledního knižního vydání Bíblových básní a pomineme ty poválečné po roce 51 cenzurované knihy. Ty jednotlivé varianty, pokud jsou nějaké zajímavé, jsem potom tady zaznamenával a srovnával, takže vznikl asi 100-stránkový komentář k tomu. Zase si myslím, že nejbližších 10, 20 nebo 30 let určitě nikdo Konstantina Bíbla nevydá, nebude tomu věnovat za dalších 5 let práce. Takže je to něco, co snad jako bude mít smysl i v nejbližší době. O Bíblovi je o něm známo, že pocházel z Lounska, ze Slavětína. Ví se o něm, že se narodil 2 roky před začátkem století, což znamenalo, že na rozdíl od svých básnických přátel narukoval do války.
nezval Halas, Seifert do války nemuseli nebo se jí vyhnuli. Bíbl v roce 1916 obsahoval válečnou maturitu a jako 18-letý kluk teda šel na frontu, což člověka nutně poznamená. Zvlášť teda takového, řekněme, hypersenzitivního člověka, jakým byl Bíbl, tím spíš, že jeho otec, který byl zubní lékař ve Slavětíně, ve válce zemřel. Ty realiz v Bíblu, že tam nejsou vždycky jasný. On o tom mluvil různě a mám pocit, že někdy záměrně blafoval a básnil o svém životě, ale některé ty nejvíc neuvěřitelné příběhy se nakonec potvrdily a snažil jsem se o něm zjistit všechno, co se dalo. A měl jsem někdy pocit, že už vím o něm víc, než on sám věděl, ale stejně jsou tam záhadné věci. Jedním z těch je třeba ta smrt jeho otce, což byla zřejmě sebevražda na frontě, ale ne jenom z deprese z té války, ale z nevěry jeho ženy. Zřejmě, teda patrně, ale už to nezjistíme. Že jeho žena měla jako partnera nějakého německého Čecha, který potom s Bíblovými žil a který se pak v roce 1946 dostal teda do toho transferu a aby se vyhnul tomu odchodu teda v dobyčáku, tak se pověsil vlastně. Bíbl ho považoval za svého druhého otce. No a teď se dostávám k tomu, že ten Konstantin Bíbl se pohyboval vlastně od mládí v takových úplně různých komunitách. On od svých asi 19 let byl členem komunistické strany, byl přesvědčený komunista. A zůstal jim vlastně až do smrti, i když v tom roce 50-51 neprošel při prověrkách a měl strach, prostě psal zápisky, vidím na schodech kožené kabáty a po jeho smrti prohledávala STB jeho knihovna, zabavila tam asi 50 knížek. Ale zůstával přesvědčeným teda komunistou celý život. To byla jedna taková komunita, v které žil. Jiná komunita byly třeba ti takový konzervativní sedláci z toho Slavětina okolí. On přesto, že byl komunista, tak se pořád s nima nějakým způsobem stýkal, kamarádil. A třetí byli ti jeho avantgardní přátelé. Jo, mezi ně patřil třeba jeho švagr Bohuslav Brouk. To byl člen surrealistické skupiny, který po roce 1948 emigroval, takže se po něm jakoby slehla zem. Vynikající esejista a znalec poezie. Ale samozřejmě, že po roce 1948 nevhodná osoba, takže jeho jméno z těch třeba věnování a biblových básní mizí, stejně jako třeba jméno Karla Taigeho a dalších. Bíbl za války byl na různých frontách nejdelší dobu na Balkáně. K tomu se pojí příběh, který se patrně stál, že tam byl zajat komity. Komité to byly partizáni srbští a údajně byl odsouzen k trestu smrti, ale zamilovala se do něj nějaká dívka, která byla s těmi partizány a toho zachránila. Takhle to Bíbl vyprávěl Jiřímu Volkrovi, svému nejbližšímu příteli z raného mládí a ten o tom napsal povídku, která se jmenuje Ida. Ale jestli to tak bylo, rozhodně teda válku přežil, po válce začal studovat medicínu, studoval dost dlouho, ale nikdy nedostudoval a kdo ví, jestli kdy udělal nějakou zkoušku. To byl člověk, který žil spíš takovým bohemským způsobem života a samozřejmě se živil různě, teda až do té doby, než se oženil, protože si vzal bohatou, to bylo někdy v roce 29, bohatou asi o 10 let mladší dívku z židovské rodiny z Loun, vlastně železářství v Lounech. A ta rodina nebyla z toho nadšená, že by si jejich dcera Marie měla vzít teda takového bohéma komunistu. Ale prosadili si to a od té doby Bíbl už málo psal a spíš se užíval života. Bohužel, jako ty jeho vrcholné sbírky vycházejí právě do toho roku 1930 a potom napsal jednu surrealistickou sbírku Zrcadlo noci v roce 1939 a pak až teda tu nešťastnou poslední Bez obav, která dostala státní cenu a o které Jiří Kolář
řekl, Bible napsal bez obav a skočil z okna. Takže teď po tomhletom nějakém představení bych vám rád představil některé Bíblovy básně. Ať byl jeho život jakýkoliv, ať měl kolik chtěl lásek a dobrodružných cest do Francie, do Afriky, na Jávu, tak to, co po něm zbude, tak jsou ty úžasné básně. Ohře. Jak zlaté plástve medu stéká ohře. Dvě sladká jména, Marie, Doda. Pod vesly stříká dívčí smích. Mladost a krása plynoucí voda, ta třetí se jmenuje Elis. Bývala princeznou z pohádek sličná Marie. Teď nosí mikádo jak slunečnice se zlatou korunkou. O, jak se to pluje vznešeně a bezpečně, když někdo se dívá za olšemi. Veliká mlýnská kola. Takové oči má Doda. Zůstal bys u nich k večeru, když hučí jes a zrádná voda. A šumící proud těch spuštěných vlasů padá na ramena, jež svítí, na polo v smutku a na polo v jasu koupá se Elis. Nevidíš nic než černý vlas, než zdvižených ňader sníh, než černý vlas, než sníh a jas, než stín a jas, než stín, než sníh. Jo, Ohře protéká bíblovým rodným krajem, dokonce je tam ještě Oherka, jako přítok Ohře, která je ještě blíž na tom Slavitínu. A tady je vidět, jak Bibl, teda nebo autorský subjekt, abychom byli přesně, tady spojuje reálné realie, v tomhle případě svého rodného kraje, s imaginací. Tahle Bibl teda, když se ještě vrátím, tak on začínal poměrně pozdě ve srovnání se svým vrstevníky. Jo, v době, kdy on vydal první sbírku 24, tak Nezval už měl za sebou několik knih, Seifert, a to byly oba dva mladší, a už zemřel Bíblův nejbližší přítel Volker v roce 24. Takže on se tak jako stěžka, jako básník, rozjížděl, až vlastně Zloděj z Bagdádu z roku 1925 je taková opravdu sbírka, která třeba zaujala F.X. Šaldu, největšího kritika. A tahle ta báseň je ze sbírky Zlom, což byla vlastně jeho třetí, protože první vydal společně se svým stricem ještě, jmenuje se Cesta k lidem, a to jsou takové básně srdce, jak se tehdy říkalo, takové důvěry k lidem, lásky, třeba františkánství, taky i nábožensky orientovaný. Druhá sbírka byla Věrný hlas, tam byly sociální balady, to byla proletářská poezie, tam byl jeho velkým vzorem Volker. A tahle ta třetí sbírka se jmenuje Zlom a má dvě verze, které jsou úplně jiné. Ta první z roku 25 a druhá z roku 28. A ta první obsahuje sociální básně, ale taky už ty básně, kde se proklubává ten Bibl, ta jeho zvláštní poetika. A ta druhá to už je ryze avantgardní sbírka. Takže i tahle ta báseň má dvě verze a tady prostě je vidět, jakým způsobem Bibl zpracovává nějaký svůj možná reálný zážitek, obdiv k ženám, který ho provází pořád. Že jo, ta erotičnost je jedna ze silných zbraní Biblovy poezie. Ale třeba ta Seifertova erotičnost v době taková nezbedná. Jako rošťáctví spíš ta Nezvalova erotičnost je taková posedlost. On tam má jednu básně, končí křížem a spál. Plánoval s tou milenkou svoji tehdy vdanou paní dokonce sebevraždu, teda aby pak si to rozmysleli. A ta Bíblova, já nevím, jaká je ta Bíblova erotičnost, to je takový okouzlení, nějaký takový erotický mámení, je to spíš imaginace. Takže tady ta situace se odehrává na břehu Ohře, kde se koupou nějaké dívky, jsou tady příznačně pojmenované Marie, Doda, Elis. My moc se nedozvíme, že jo, ty Biblové básně jsou také hodně mezerovité. Najednou bývala princeznou z pohádek, teď nosí mikádo jako slunečnice se zlatou korunkou. Tady je vidět, jak ta básně je založena na volných asociacích. Ještě Volker nebo Bibl v tom volkrovském období, v té předchozí sbírce, má básně, které jsou založeny na nějaký logice, na nějakým příběhu, tak který se vypráví a má nějakou tendenci třeba.
A tady už prostě musíme se nechat unášet tím básníkem a jeho představivostí. Jinak ty básy nemůžeme přijmout. Jo, tady si všimněte třeba té barevnosti, že, jak je tam v kontrastu černá a bílá. Motiv vody je něco, co provází Bibla celý život, ještě se dostaneme jako k tomu motivu potopy. Ta proudící voda jakoby, jako inspiroval tu proudící básníkovou představivost. Pojďme k té druhé básni. To je sbírka, která má taky zajímavou prehistorii. Jmenuje se Zloděj z Bagdádu. Proč to, jako nevím, proč to zná zloděj, proč to zná z Bagdádu, je to, možná to byla nějaká dobová, oblíbená knížka. V každém případě tady je v pozadí jeden tragický osud Biblovy přítelkyně, která se jmenovala Miškovská. A ten jejich vztah začal v Jugoslávii. Někdy to bylo, myslím, někdy v roce 22, se Bibl s Volkrem rozhodli, že stráví 3 nebo 4 týdny v Jugoslávii na ostrovu Krk. Když oba byli jako z takových celkem rodin, dneska by se řeklo střední třídy, tak to přece pro ně by jako bylo dost velký výdaj, pomohli jim to financovat rodiče. A tam se ten Jiří Volka a Konstantin Bíbl seznámili se skupinou dívek z Kolína, které se tam léčily na tuberkulózu u moře. A Volker tehdy nevěděl, že má tuberkulózu, vlastně ani nevíme, jestli ji už měl, nebo jestli se nakazil teda od těch děvčat. V každém případě víme, že u něho potom propukla, že na ní zemřel. No a Bíbl teda tam poznal tu Jarmilu Mikšovskou, jsou, dá se říct, můzu. Vlastně tato sbírka je jí věnovaná a ona ve stejném roce jako Volker zemřela. Tady můžeme sledovat vlastně, jaký je rozdíl mezi nějakými doloženými životními údaji a těmi básněmi. Když zloděj z Bagdádu v roce 25, někdy asi na jaře, vyšel, tak většina kritiků byla okouzlená. Šalda, takový nekorunovaný kníže české kritiky, napsal: "Hoho, hoho, řekl jsem si, stalo se něco neblahého. A rázem vynořila se mi myslí jiná velmi dobrá bíblová básně z věrného hlasu. Souchotivá dívka, kde si v Dalmácii se léčící, která rozdává žebrákům dináry a líbá děti náháčů, zasvětitelka básníkova do náboženství, lidskosti a soucitu, je mrtva. To je tedy řada básní z bagdátského zloděje, inspirovaná smrtí Mlenčinu." Podobně H.M. Píša: "Útlá, tato sbírka vzešla z krutého bezprostředního úderu osudové. Inspirovala smrt básníkovi Milé." Jo, úplně v kontrastu s tím je, jak Konstantin Bíbl o té Jarmile v dopise svým přátelům píše. To je z roku 22, teda už po té návštěvě Chorvatska, píše Volkrovi: "Mikšovská mě bombarduje dopisy a pohlednicemi. Mrzí mě to odepisovat a ona chudinka si myslí, že mě doma zadržují poštu." Nebo: "Mikšovská bude od 1. října v Praze. Dělá si chudinka naděje. Je to holka, která to myslí vážně a já těch vážných známostí už mám dost. A pak škoda těch večerů. To raději do Slávie či Bio." Rok později, 23, Mikšovská je v sanatoři v Benešově. Jich jí také uškodil. Samozřejmě nevíme, jak to probíhalo, ale podstatné je, že tam nějaký ten zážitek prostě, ať už ta empirická realita byla jakokoliv, prostě zůstala, že se přetvořil do téhle té působivé sbírky, kde Bibl zvláštním takovým způsobem použil některé exotické orientální reálie a zase to spojil třeba s melodičností nebo propojoval vlastně motiva témata naprosto protilehlá. Zloděj z Bagdádu. Chodívá v noci po kavárnách za hudbou a bakšišem. Stolů se chytá po stranách, omámený hašišem. Od noci do rána bílého, od rána večer do úpadku. Nalejte vína bílého na něčí světlou památku. Kostka cukru v kávě černé, tvé oči sladké a tvé rty sladké, tvé bílé tělo v hlíně černé tělo sladké. Hlava jde sem a srdce jde tam,
po rukou spiána vykračuje, že on sám, vždycky sám, svý koníčky okšíruje. No to začíná, jako kdyby ta báseň se měla odehrávat někde v Orientu, že s tím titulem a tou první strofou chodívá v noci po kavárnách za hudbou a bakšišem, stolu se chytá po stranách omámený hašišem. Od roce do rána bílého, od rána večer do úpadku, nalejte vína bílého na něčí světlou památku. Jo, a teď to najednou přechází k tomu subjektu, k té osobnosti toho autora. Zase stojí za to si všimnout, jak se tady propojí ta bílá černá barva. Jakým způsobem ten autor to dokáže variovat a jak je to působivý. Kostka cukru v kávě černé, tvé oči sladké a tvé rty sladké, tvé bílé tělo v hlíně černé. V hlíně černé tělo sladké. Jo, nejdřív je cukr, potom oči sladké a teď tělo sladké. Jo. A černá hlína. No a potom zase následuje takové vybočení. Hlava jde sem a srdce jde tam. Po rukou spiána vykračuje, že on sám vždycky sám svý koníčky obšíruje. Popěvek, lidový popěvek, kterým to končí, kterým jako se ta tragičnost jakoby uvolňuje. Vlastně stejně jako ta předchozí báseň, tam není nějaký pravidelný verš, jako verzologicky je to nějaký ten jambo trochej, jak jim psali básnici avantgardy. Ale někdy se tam zase ten rým objevuje, že jako v téhleté básni. Kavárnách, stranách, bakšišem, hašišem. Jo, myslím si, že Bibel byl virtuos variování některého motivu, který potom zbuzuje různé asociace. Tady je třeba báseň, která se mne pohřební. Moji milou pohřbívali, já jsem o tom nevěděl. Teprve, když ji pochovali, havran s psaním přiletěl. Ve velimi před kolínem odpočívá na hřbitůvku. Já ji vidím mezi vínem v Dalmácii na ostrůvku. Není možná, aby spala někde v zemi v chladném hrobě. Modré hrozny obírala. Zrnko mě a zrnko tobě. Tak to jsou jak podle mě strašně působivý básně, že? Ať ten jejich vztah byl jakýkoliv. Ještě dokonce někdy po 20 letech píše báseň s připomínkou té Jarmily. No a teď se dostáváme k té třetí básně, která se jmenuje stejně jako celá sbírka Zlatými řetězy. Ta sbírka vyšla v roce 26 v nakladatelství Čin. Zajímavé, obálka a výprava Josef Čapek. Josef Čapek nebyl členem avantgardy, protože nebyl komunista, takže z ortodoxního hlediska avantgardního vlastně to byl zpátečník. Nicméně někteří i avantgardní básníci na to kašlali, prostě na tyhle ty rozdělně nakreslil krásnou obálku a obrázky k rozmarnému létu třeba a zrovna tak vypravil tady tuhletu sbírku, že tahle ta ideologická rozdělení v praxi neplatila, že on nezval o Čapku, Josef Čapkovi napsal úžasnou esej třeba a později nezval, už v druhé polovině 30. let přiznal, že bez Čapkových překladů, Karlových Čapkových překladů francouzské poezie by nikdy on se nemohl stát básníkem. No a tahle ta básně si představte, že vyšla v Rudém právu 3.5.1925, ačkoliv je to básně opravdu, kde Bibel už pluje plnými plachtami, to je po avantgardních vodách a sociálního tam asi moc není. Ale to svědčí o tom taky, jaké tehdy bylo Rudé právo v těch 20. letech, že to bylo ještě před tím rokem 29, jo, ještě před stalinizací KSČ, v té době byl kulturním redaktorem Rudého práva Josef Hora, který tam třeba taky tiskl Holanovi básně. Tahle ta báseň by mohla být dobře v čítance avantgardní poezie, protože se tady objevují příznačné motivy, příznačné postupy poetismu. Zlatými řetězy. Zlatými řetězy k lampě přikován, můj stín, jak černoch v smutku, dnes básník svoje srdce dá třeba za banán, za žlutý banán, tropickou loutku. Nemá svůj smích, má cizí pláč a melancholické ruce. Loupejte prsty žhavou kůru, loupejte pomeranč. Oranžovou kolébku slunce kolébával oceán. Básník, jak pilot, sám Bůh ví, co nakonec. Snad sežehnut nebem, snad blesky tetován, v
přístavní krčmě umírá malajec. Na prsou válečná loď, na rukou snědá žena. Jestliže ve věrném hlasu, a v té době ještě Bibl si dělá legraci z poetismu a distancuje se od něho jako Walker, tak tady už je prostě úplně evidentní, že patří k té avantgardě. Zlatými řetězy k lampě přikován můj stín jak černok smutku. Dnes básník svoje srdce dá třeba za banán, za žlutý banán tropickou loutku. Příznačné je to, jak se tady prostě dostává nějaká představa a nějaké konkrétní pojmenování vedle sebe. Přikován k zlatými řetězy ještě by třeba měl nějakou logiku, no, ale černoch, můj stínček se tam vzal černoch, básník dá svoce za banán, tady pokračuje ta nějaká taková exotická, tropická tematika, která byla příznačná, že jo, pro poetisty, za žlutý banán, tropickou loutku. Teď se banán zase pro mě je v loutku, možná, že je to kvůli rýmu, nemá svůj smích, má cizí pláč a melancholické ruce. Loupejte prsty, žavou kůru, loupejte pomeranč, oranžovou kolébku, srnce kolébával ocel. Takže můžeme si představovat, že teď se tady objevuje ten básník, který loupí pomeranč a ten pomeranč se mu proměňuje v nějakou oranžovou kolébku slunce někde v Africe nebo v jihovýchodní Asii s oceánem. Typicky je ten básník, že, který vlastně je strůjcem té básně. Ten básník je možná víc než vůbec celé to téma. Básník, pilot, pilot jako ten, kdo volně pluje vzduchem a spojuje velké vzdálenosti mezi sebou. Sám Bůh ví, co nakonec. Jo, a teď se to zase vrací úplně jinému tématu, když se tady objevuje malajec, přístavní krčmě, na základě právě tohleto, prostě těch volných asociací, exotiky a nějakých tropů. Snad sežehnut nebem, to by ještě mohlo být k tomu pilotovi. Snad blesky tetován, to možná zase souvisí nějakým způsobem s těmi zlatými řetězy a s tou lampou. Přístavní krčmě umírá malajec. Na prsou válečná loď, na rukou snědá žena. Takže tady je příznačná hravost, že poetistická, eufonie, jako malba, takový jako určitý artismus. Že ta báseň nemá žádné poslání, nějakou, že by měla nějakou myšlenku. To, ale nějakým způsobem vzbuzuje imaginaci i u čtenářů snad. Já o tom, jakým se stal teda teď Bibl, jen po několika letech po tom, co psal sociální balady uměleckým artistou, tak o tom svědčí další básně z té sbírky Zlatými řetězy. Jo, když tohleto je první úvodní, ty následuje básně, která se mne škála. Tyčinky v tichých i bílých liních, ve světle zeleném světle zeleně, lolo, tma padá na jantar, jak zlatá harfa, barvách sála, žluť, smutku, purpur, strun jdou loutkou tmou. To je jenom hra, to je hra jako s nějakou zvukovou stavbou slov, jo, nebo tady akord. Spí myrty s mírnými lístky, mírnými stíny, spala stará zahrada jas, jasan v snách. Rybíz vybízí rty Filipíny a tráva vstávala z rána na hradbách. Jo, nebo tady ruská, kde bychom si řekli, aha, Bibl komunista tady se obrátil v nějaké tematice angažované, ale to zní u krbu Rus, v Rusku u Rusu aj, balalajka bajkajlaj, rum kus cukru u Brusu a varčaj, hraj a varčaj. Takže tohle by asi v Rudém právu už neotiskli teda. Jo, ale ti poetisti si myslím, že byli opravdu přesvědčeni, že komunismus je budoucnost lidstva, jenom si to asi představovali jinak, než ti političtí načálníci a úplně zase jinak, než ti, kdo přišli v roce 29 a úplně ještě jinak, než ti, co přišli v roce 49. Jo. Takže to bylo nedorozumění a to byla představa komunismu jako nějakého obecného spravedlivého řádu, který nastolí štěstí a kde básníky budou všichni. Jak znělo surrealistické krédo, kde oni byli přesvědčeni, ti poetisté i surrealisté, že píší pro dělníky a dělníci, až budou osvobozeni z útlaku a budou mít čas, tak po večerech si budou číst tuto avantgardní poezii. Což jako bylo naivní, jako nic z toho se nepotvrdilo, ale
Byla to přece jenom taková ušlechtilá nebo myšlenka, která hlavně inspirovala tvorbu, která asi má co říct dneska i bez ohledu na to, s jakým cílem byla psána. Že? No a teď se dostáváme k té Bíblově proslulé cestě na Jávu. Dokonce nedávno, asi před rokem, jedna studentka naší fakulty byla tím tak okouzlena, že se vydala v Indonésii po bíblových stopách a hledala teda podle těch jeho reportáží a dostupných pramenů i básní místa, kde Bible pobývala, snažila se to nějak tu cestu zmapovat. Byl pobýval na střední Jávě. A potom dostala nějaké stipendium indonéské a odjela tam a už teda se mi neviděl od té doby. Trošku to připomíná osud té Bíblovy přítelkyně, s kterou on se vydal teda do té Indonésie a která tam patrně zůstala taky. Teda, taky se nepodařilo o ní nic zjistit bližšího. Známe její jméno a v jedné té reportáži Bíbl žertem uvádí, že ona zůstala na nějakém parníku, který místo do Indonésie jel do New Yorku. To patří už do té sféry té bíblovské mystifikace, kterou už asi nerozluštíme, a která byla součást prostě takového životního stylu. No, Bíbl třeba tvrdil, že musel předčasně odjet z Indonésie proto, že se tam zapletl do povstání na severní Jávě. To povstání tam skutečně bylo, ale jestli Bíbl tam nějakým způsobem působil a účastnil se, to asi už nezjistíme. Možné to je? No, jisté je teda, že Bíbl opravdu tu cestu absolvoval, nastoupil do vlaku na hlavním nádraží, doprovázal asi 6 přátel, kteří mu zamávali. Jel nejdřív do Itálie, do Turína, potom parníkem podél Středozemního moře přes Suez a tehdejší Ceylon, dneska Sri Lanku, až se dostal asi po měsíci a něco do Indonésie. Ta cesta trvala od října 26 do února 27 a co je asi na tom nejzajímavější, že dneska třeba moje dcera prostřední byla 2 měsíce v Malajzii, ani bych to někomu nevykládal jako nějakou událost, ale tehdy, že když nebyla letadla, někdo, kdo byl prostě v zahraničí, tak o tom mluvil před celou vesnici, a tak ta cesta do Indonésie byla opravdu něco, co bylo dobrodružstvím a nikdo z jeho generace to v těch 20. letech nepodnikl. Takže v tom se projevuje taková ta bíblova bohemská nebo dobrodružná povaha, že se do toho pustil, musel se samozřejmě zadlužit, vzal si nějaké zálohy na reportáže, které potom někde ani nenapsal, ale hlavně teda ta cesta přinesla tu úžasnou sbírku Zlodějiš dováží čaj a kávu. Ta je zajímavá tím, že neobsahuje jenom ty básně s tematikou té cesty a jihovýchodní Asie, ale že vlastně první polovina je situovaná do jeho domova. Začíná se básněmi, které vůbec nemají nic společného s cestou. Pokračuje to dál a až druhá část, tady je básně, která se mne žně, třeba Cesta k lesu, Pacienti, kde vzpomíná na otce, pacienty, Na bílém polštáři, což už je básně asi věnovaná jeho budoucí ženě, Návštěva, Začarodovaná studánka a až v druhé části v cyklu, který jsme Zlodějiš dováží čaj a kávu, jako ta sbírka, kde ještě pořád první básně tam nepatří, začíná ta cesta Jork, Tulácka v Africe na oceánu a končí to potom třetí oddílem Protinožci. Já si myslím, že tohle Bíbl komponoval záměrně, že to není proto, že by měl málo básní. On byl velmi kritický a zvelika ne všechno, co napsal a publikoval, vydával knižně. Ale protože od počátku chtěl spojit ten domov a tu exotickou Jávu nebo tu exotickou Asii. V té nejslavnější básní sbírky, která se jmenuje Protinožci, je to úplně jasný, že tam se jako ta exotická, úžasná země objevují Čechy. Aspoň kousek z toho přečtu. Ta věčná únava, ta hrůza pod palmany, jako by ani nebyly Vánoce, na strojech pořád zelené listí, plno ovoce. Věčně zpívají brouci. Tak tady třeba u tohle verše jsem věnoval několik týdnů tomu, jestli Bíbl znal knihu Věčně zpívají lesy. A zjistil jsem, že ani ji nemohl znát, že ten náhodná podobnost s tou knihou. V
téhleté perspektivě toho horka, těch palem, se Čechy jeví jako zajímavá exotická země. Jo, a ještě zase by to nebyl Bíbel, aby tam neměl nějaké erotické asociace, takže píše na domov myslím a proto se dívám do země, kdyby zem byla průhledná, všem ženám v Evropě bylo by vidět i pod sukně. Sem tam se míhají nohy v bílém prádle, jako když baletky v Paříži tančí po zrcadle. Musím stále myslet na jejich ramena, oči, ústa, vlasy a ňadra, ňadra zejména. Vy ženy bílé, co jsem jich miloval, hlavy padají ve mně růže. Vy ženy černé, jednu jsem objímal, ta sladká únava, ta hruza pod palma. Jo, a teď se tady objevuje i motiv Ježíše Krista, který ty biblické motivy jsou taky docela častý u Bibla. A píše, na druhé straně světa jsou Čechy, krásná a exotická země, plná hlubokých a záhadných řek, jež suchou nohou přejdeš na jména Ježíš. U nás je jaro, léto, podzim, zima. U nás nosíme zimníky, kravaty a hole. Možná, že padá sníh, anebo kvetou už třešně. U nás rostou jahody. U nás je studená pitná voda. Tak to je pozoruhodné obrácení perspektivy, že jo? No a tady mám dvě básně z téhleté mojí oblíbené sbírky. Jedna se jmenuje Toké. Toké. Opice skáčou přes kapok a rambutan. Mám ve větvích opice rád, když skáčou a skáčou přes kapok a rambutan. Už jděte opice spát. A všude tam, kde z vysutých kořenů roste indická noc, v posvátných stromech momo straší. Jen okem ho spatřit, to je onemoc. A těžko se léčí bílými ocásky z japonských myší. Nevím, co dělám, proto mi odpusť, momo. Já myslel, že to nic není. Rozsypat na stole lombok a sůl. A zatím celá jáva hrůzou se třese. Co udělá momo? Už sypou se zdi a stropy z bambusu. A opice skáčou přes kapok a rambutan. Ještěrka blázní, má Viktorčin hlas. Ví, co se děje, když opice skáčou přes kapok a rambutan. Utíká pozdě za obraz. Ten spadne. Ještěrka dívá se na mě skelným okem, šílí a volá Toké, Toké. Toké je jakási ještěrka z jávy. Tady je zajímavý, jak ten autor pracuje s nějakými slovy, které patrně neznáme. Že? Opice skáčou přes kapok a rambutan. Dokud jsem si to nenašel, jsem to nevěděl. A patrně to taky nevíte, že kapok je tropický strom a rambutan je zase nějaký plot. A pak se to tady objevuje ještě dál. Jo, je tady momo a toké, taky nevíme, co to je. A to je jeden z typických biblových postupů, když on prostě tam uvádí něco, o čem ví, že čtenáři nevědí, co to znamená a co působí tak jako zajímavě, záhadně. Co zbystříme, co to je, proč to nevysvětlí. Kdyby to byl Aloisi Rásek, tak má poznámku pod čarou, jako mývá v historických románech, že? Co to je, jaký ten druh oděvu to byl, kdy se nosil. Jako... Bible se s tímhle nezdržuje, musíme to prostě přijmout. A o tom démonu Momo se Bible zmiňuje i v reportážích, který odesílal. Tady je zajímavý, že zase se tady projevuje takové spojení té exotiky s těmi kulisami z domova, který najednou nabývají takové zázračnosti. Ke konci je tady opice skáčou přes kapok a rambutan, ještěrka blázní, má Viktorčin hlas. Jo, kde se tam vzala Viktorka? V jiný básně zase má, že v džungli v Javajské zpívá chor moravských učitelů. Ty bychom to nečekali teda, že zrovna. To si myslím, že žádný jiný básník jako by si nelejsnul takhle prostě takový úplně vzdálený představy spojovat. Možná Holan, jo, jedině. Tady ještě třeba ten lombok, což je jako zase nějaká čili paprika. Je zajímavý, že on tady nějakým způsobem přijímá to přírodní náboženství z jávy, ten animismus. Bibl, což je vidět ze všeho, z dopisů, z těch reportáží, z těch básní, tu Ázii nevnímal jako něco, co je civilizačně podřadného a co je jenom třeba exotického, jako má Gauguin, jo, ty obrazy, jako ty krásné ženy.
ale jako něco, co je rovnocenného úplně. Co se potom až po desetiletích se mluvilo prostě o orientalismu, kulturní alteritě a kritizoval se domnělá nadřazenost bílé rasy. Tak tohle to ten Bibel už tam vlastně má, jo, že on to vnímá tu jávu a jejich svět a jejich život jako něco, co my se musíme snažit pochopit. Ne, že my jsme unešeni, je to krásný, teda teď si to tam užijeme a zase vrátíme. Tak ti hodní černoušci, Asiáci jsou jako... Jo, on to vnímá i sociálně kriticky, co se v něm asi projeví ten komunismus, což je vidět tady v té následující básni soudní referát. To je jako jasná kritika kolonialismu. Soudní referát. Pod okny kráčí vojenská patrola z obchůzky v čínském Kampongu. Hejno vran krouží stále dokola a snáší se na malou javanku. Před Bohem soud se jí stokrát táže, zda viděla, jak tento čínský kuli krok před ní vypálil do policejní stráže 8-milimetrovou kuli. Zda viděla, jak po té smrtonosné ráně dotyčný strážník k zemi kles a umíra je pozvet ještě rámě, leč rána předešla ho do nebes. Javanka mluví malajsky, zvolna se zajíká, každé slovo k polipku špulí. Pigimána neviděla žádného strážníka a také žádného kuli. Neviděla vůbec, že se něco děje, neb ona přemýšlela právě, čím to, že všechny bílé orchideje v jeden den rozkvetou na celé jávě. Bible z tohoto období a z téhleté tematiky má i jednu prózu, takovou básnickou prózu, se jmenuje Plancius. A tady vlastně líčí svou cestu lodí na jávu a své setkání s těmi Holanďany, že jo, hlavně, kteří tam byli, ale nějaký Japonci další. Líčí tam tu nadřazenost těch Holanďanů, kteří tam přicházejí jako ti, co jsou jako rasově vyšší než ti Asiati. A líčí to třeba na jednom takovém krásném detailu, kdy on se ptá někoho z těch Holanďanů nebo Britů, kteří jako je poučují, já už jsem prostě na jávě 20 let, co vím, kde vyprávět a vám musím vysvětlit, všechno, co tam máte dělat. Říká, nevíte, jak se malajsky řekne děkuji? A teď mu zůstane, říká, děkuji? To nevím, jsem nikdy nepotřeboval. A dokonce tam dochází takový groteskní situaci, kdy on, jak se těch Malajců nebo Indonézanů zastává, tak ho omylem považují za míšence. Ten, jestli jste viděli fotografie Konstantina Bíbla, tak on, když byl opálený, tak byl takový jako hodně snědý opravdu, že při prvním pohledu mohl být považován za takového jako možná jako míšence. Takže tam je nějaký Čech, který jako se s ním ani nebaví, jo, a jenom se tak přes rameno něco prohodí a pak se ukáže, že to je proto, že si myslí, že ten Bíbl je míšenec a že teda, co by se s nějakým míšencem bavila, pak se to až vysvětlí. Takže tohle je takový aspekt jako té Bíblovy cesty do Indonésie, který se mi zdá taky docela pozoruhodný. No. No a teď se dostáváme k další vrcholné Bíblové skladbě, to je Nový Ikarus, který jsem dostal státní cenu z roku 29. A to je taková pozoruhodná skladba, která už se dá nazvat, že je vlastně surrealistická, i když surrealismus byl vyhlášen, že jak víme, v roce 1934, ale i nezval, i Bible už předtím psali takové básně, které vlastně de facto byly surrealistické. Ten Nový Ikarus má 4 zpěvy a paní Marie Bíblová líčí jeho vznik takto. Půlkruh terasovitě se zvedajícího slavitínského luhu byl Konstantinu Bíblovi amfiteátrem, kde potkával tisíciletími nezměněnou Kleopatru. Na slavětínské návsi samojediný na prázdné scéně se stával Romem, jenž oplakává lásku. S pohledem upřeným do širých obzorů vzlétal na křídlech Ikara za doprovodu nikoli v starořeckých chórů, ale nebývalých rytmů jazzu, voicebandu, k chorálu novodobého člověka. Kostia má těžkou inspiraci. Omlouvala v oněch dnech matka synovu naprostou duševní nepřítomnost, roztěkanost jeho pohledu, neúčast na obklopujícího prostředí.
Tenkrát jsem chodíval s kostou denně dlouhé hodiny. Měl jsem dojem, že mě vůbec nevnímá. Vlastní zpěv mu zadrhoval hrdlo. Až konečně mu dal průchod, napětí se uvolnilo a v dlouhém nepřerivném proudu zazněly verše Nového Ikara. Nového Ikara psal dnem i nocí. Budili ho verše, které sami diktovaly jeho ruce. Jeho básnické až téměř apokalypticky zjitřené obraznosti jí se sám děsil. Promítali se předměty jeho okolí do dramatických vizí básnických dějů. Klapání psacího stroje probouzlo do spánku pohroužený slavětinský dům. Ožívali barokní anděle z pozouny, kterým jeho otec, sběratel uměleckých děl, vyzdobil chodbu. Troubili doprovázení choboty slonů přivezených závy, aniž probudili v vozovkách všechny padlé ze světové války. Ta skladba je hrozně disparátní. Tam jsou tak volné souvislosti, že to už jako i proti poetismu je velmi takový roztěkaný a vzdálený jakékoliv představy tradiční poezie. No a snad jediný motiv, který se tam opakuje v těch čtyřech zpěvech, je právě to, co Biblová zmiňuje. To je to troubení. Tam se objeví nejdřív nějaký slon, azijský poslední z bílých slonů vyhubených na Ceylonu, který troubí a ten slon se potom proměňuje v trubku vojáka. Za první světové války tedy troubí, ale potom už zůstává sám, protože všichni kolem jsou mrtví. A nakonec se to proměňuje v troubení posledního soudu. Nový Ikaros. Je vidět, pod nimi plazí se negři, ty jejich zuby hned hasnou, hned zase svítí, na dlouhý nůž a na jejich ruce zbrocené krví, jež potom schne a černá. Jsme jiní lidé, válka nás křtila znova, dala ti nové, zvučnější jméno, jsi básník, smrti vrhač nádherných min. Už mizí válečná loď, jako na moři západ slunce. Jsi neznámý vojín, všude tě znají. Kam jednou vkročíš, vítá tě Praha, vítá tě Berlín, vítá tě Paříž. Vyslanci, ministři k nohám ti kladou věnce, ty vavřínové věnce. Ale běda, když někde na vsi pak starosta zeptá se po tvém domovském listě. Kde rovněž strašně řádila děla. Škrtal si léta, ty jsi zapřel ženu, kam poděli se tvoje dvě malé děti? Srdcový spodek, kulový svršek, válka to umí čarovat. Hleďte, jak rychle zmizí váš snubní prstýnek. A nenajde voják na světě milenku, jež by se za noc nemohla proměnit v bohyni války. Oděna v krvavé brnění ze samých polibků, těch malých a zarudlých kroužků, sladce unavena válkou, zlehka zívajíc jako jícen polního děla, svlečena ráno u zrcadla, tak dlouho se na sebe dívá sestra od Červeného kříže. Slyš, aeroplán padá na hřbitov a vojenská hudba vrací se zpátky do tanečního sálu, kde mladí důstojníci vyletěli stropem znovu do oblak. Pro tenhle případ už dostali předem svoje železné kříže. Jdeš kolem bývalých škol, teď vojenských nemocnic, těch strašných zásobáren smrti, kde do hlavy raněný učitel vyvolává žáky a lékař, aby ho utišil, mu špatně odpovídá. Nemůže si vzpomenout, jak skončila třetí punská válka. Umí sice dobře číst a počítat, ale neumí naspaměť báseň od Jaroslava Vrchlického. Vřel cirkus jako váza přeplněná a do arény tiše vešla žena. Za každou ruku jedno dítě vedla. Tam v poli, co hlína stříká, jako černá voda, v které se brodí koně. Kde nájemníci z pátého patra se stěhují do sklepů, kolem mihnuvší se duše jejich domovníka, jež letí do nebe s lopatou, mezi uhlím, květákem, červenou řípou a zpívajícími brambory. Ty prcháš promáčen v železném liáku olova, tou nejhroznější řeží ve světové válce, tam, co houkají nejtěžší děla, ty sovy od Verdénu, kde živí leží, kde mrtví stojí, kde stojí mrtví Francouzové, kde stojí mrtví Němci. Voják troubí, ale nikdo z mrtvých neposlouchá, na jeho alarm ani jeden muž se nepohne a z řady nevykročí, aby si nasadil bodák k útoku. Všichni mrtví hledí do prázdna a všichni mlčí. Ty, jediný živý svědek celé této nesmírné tragédie, proč jsi se raději nezabil? Proč jsi nehodil Bohu zpátky do tváře jeho hlínu?
tak jako sluha, jenž nečeká výpověď, ale dává ji sám, jako to udělali jiní, jako to dovedou ta nejtěžší děla u Verdénu. Máš umřít jako voják, anebo jako koktavý stařeček, raněný dvakrát po druhé Moskovou mrtvicí, na všechno hlavou komicky kývaje v tomto 20. století, slepější ještě než dřív, plivaje po zemi, v níž budeš sám za chvíli spát. Hrobový klid hroznější ještě nežli, když zuřila válka. To ticho v noci v listopadu, bombardované jenom tlukotem tvého zoufalého srdce. Jsi bubeník, který náhle zešílel a bubnuje do tmy a prázdna. Chce si to vyřídit s Bohem, který z něj udělal toho blázna. Bubnuje bubeník, bubnuje k útoku do tmy a prázdna, kam všichni mrtví se dívají kupředu do tmy a prázdna. Bubnuje bubeník, bubnuje do tmy a prázdna. Tu náhle zakopneš, jenom taková maličkost. K ostatní hromadě ještě jedno zrnko písku. Tak umírá v poli voják s očima do tmy a prázdna. Tak usíná v noci tulák na lavičce v parku, tak odchází Čeplin s očima do tmy a prázdna. Tak umírá na prknech herečka mladá a krásná, jako byla Jarmila Horáková. Tak zhasne lampa do tmy a prázdna. Tak zhasne láska do tmy a prázdna. Tak umřel tvůj otec, umře tvá matka, tvoji kamarádi, Karel Taige až vyhasne holulka, Karel Konrád až věřitelé obrátí jeho prázdné kapsy, zas do tmy a prázdna. Tak umře vám neznámý inženýr z Toužetína jako diplomat v Rusku. Tak umřeme všichni. Tak umře Edison, tak umře slavný Marconi a jeho rádio z tmy a prázdna bude ho provázet do tmy a prázdna. Samozřejmě Bibl byl formován to světovou válkou a kromě toho zase se tam objevují ty jeho oblíbené motivy, zjávy, potom láska, erotické motivy. Takže tady třeba na začátku toho úryvku se takovým zvláštním způsobem prostupuje erotika s válkou. Že jestli někdo znáte třeba Apolinérovy básně, tak víte, že tam je to taky, že Apolinér se dobrovolně přihlásil do první světové války z francouzského patriotismu. Byl tam těžce zraněný a líčil vlastně tu válku jako něco, co je spojeného s erotikou. Takže tady se to projevuje taky. A nenajde voják na světě milenku, jež by se za noc nemohla proměnit bohyně války. Oděná v krvavé brnění ze sabých polipků, těch malých a zarudlých kroužků sladcou novena válkou, zlehka zývající jako jícen polního děla, slečená ránou zrcadla, tak dlouho se na sebe dívá sestra od červeného kříže. Ty hruzy války se tady nejenom estetizují, jako by to bylo něco tak zvráceně krásného. Ta první světová válka, tam se používaly zbraně, které nebyly známé dosud. Jo, ty zbraně vlastně se dneska zajímají zbraně hromadného ničení, jako třeba plyn. Objevily se tam poprvé tanky, letadla, které bombardovaly. To bylo něco jako dosud neznámého. U některých moderních umělců to vzbuzovalo takové jako zvláštní jako estetické nadšení. Ale tady se ta válka zároveň ještě takovým způsobem nějak zgroteskňuje, nebo tady to je slyš aeroplán. Padá na hřbitov a vojenská hudba vrací se zpátky do tanečního sálu, kde mladí důstojníci vyletí stropem znova do oblak. Pro tenhle případ už dostali předem své železné kříže. Jdeš kolem bývalých škol, teď vojenských nemocnic, těch strašných zásobáren smrti, kde do hlavy raněný učitel vyvolává žáky. A lékař, aby ho utišil, mu špatně odpovídá. Nemůže se vzpomenout, jak skončila třetí punská válka. Umí sice dobře číst a počítat, ale neumí na spaměť básně Jaroslava Vrchlického. Tady je citát z básně, která se jmenuje Cirkus od Vrchlického z 80. 19. století. A následuje to opravdu taková groteskní představa, kde nájemníci z pátého patra se stěhují do sklepů při náletu, myšleno, kolem myhnuvší se duše jejich domovníka, jenž letí do nebe s lopatou mezi uhlým květákem, červenou řípou a zpívajícími brambory. Podivný na nebe vzetí těch, kdo při výbuchu vlastně chtěla letí nahoru. Jo, a teď jsou tam ty detaily, květák, červená řípa, brambory, domovník s lopatou. No ale je to docela děsný ten konec, že jo?
Všichni mrtví hledí do prázdna a všichni mlčí. No, ty jediný živý svědek celé této nesmírné tragédie. Proč jsi se raději nezabil? Proč jsi se nezabil? No. Proč jsi nehodil Bohu zpátky do tváře jeho hlínu? To je jako ten Ivan Karamazov u Dostojevským. Vrátit stupenku, tak jako sluha jen ženčka výpověď a dál dávají sám, jak to udělali jiní, jak to dovedou udělat. Je to nihilismus, prostě je to plný zoufalství nad tím světem. Možná, že už to je signál toho konce 20. let. Že ta 20. leta byla taková doba naděje poválečná, jakože, že i vznik Československa jako nový republiky a ten komunismus jako nějaká naděje lidstva. V tom konci těch 20. let pomalu začínala krize, skončila prosperita a teď už tady okolí se začaly vynořovat ty autokratické a fašistické režimy. A ten optimismus, že v té generaci obecně se vytrácela u Bíbla, který byl jako takový depresivnější, vždycky se to asi projevoval dvojnásob. No. Tyhle ty verše, bubne je bubeník, bubne je do tmy a prázdna. Tu náhle zakopneš, jenom taková maličkost, k ostatní hromadě ještě zrnko písku, tak umírá polivoják s očima do tmy a prázdna. A zase jsou tam takové konkrétní detaily, tak umřel tvůj otec, umře tvá matka, tvůj kamarád Karel Taige, až vyhasne jeho lulka, že to je reálný detail Taigova života, že s tou lulkou. Karel Konrád, který byl známý pumpař, jak se říkalo, že který dokázal z každé dostat peníze, až věřitele obrátil prázdné kapsy, zase to měl prázdno. O tomhletom úryvku napsal F.X. Šalda, že zná málo co otřesnějšího v české poezii a že tahle ta báseň má máchovský spár. Pak jsou tady dvě básně ze sbírky Nebe, peklo, ráj z roku 30. To je už takový jako surrealistický, tam je dětská obraznost. A... Nový Ikaros. Je vidět, pod nimi plazí se negři, ty jejich zuby hned hasnou, hned zase svítí. Na dlouhý nůž a na jejich ruce zbrocené krví, jež potom schne a černá. Jsme jiní lidé, válka nás křtila znova. Dala ti nové, zvučnější jméno. Jsi básník, smrti vrhač nádherných min. Už mizí válečná loď, jako na moři západ slunce. Jsi neznámý vojín, všude tě znají. Kam jednou vkročíš, vítá tě Praha, vítá tě Berlín, vítá tě Paříž. Vyslanci, ministři k nohám ti kladou věnce, ty vavřínové věnce. Ale běda, když někde na vsi pak starosta zeptá se po tvém domovském listě. Kde rovněž strašně řádila děla, škrtal si léta, ty jsi zapřel ženu, kam poděli se tvoje dvě malé děti. Srdcový spodek, kulový svršek, válka to umí čarovat. Hleďte, jak rychle zmizí váš snubní prstýnek. A nenajde voják na světě milenku, jež by se za noc nemohla proměnit v bohyni války. Oděna v krvavé brnění ze samých polibků, těch malých a zarudlých kroužků, sladce unavena válkou, zlehka zývajíc jako jícen polního děla, svlečena ráno u zrcadla, tak dlouho se na sebe dívá sestra od Červeného kříže. Slyš, aeroplán padá na hřbitov a vojenská hudba vrací se zpátky do tanečního sálu, kde mladí důstojníci vyletěli stropem znovu do oblak. Pro tenhle případ už dostali předem svoje železné kříže. Jdeš kolem bývalých škol, teď vojenských nemocnic, těch strašných zásobáren smrti, kde do hlavy raněný učitel vyvolává žáky a lékař, aby ho utišil, mu špatně odpovídá. Nemůže si vzpomenout, jak skončila třetí punská válka. Umí sice dobře číst a počítat, ale neumí naspaměť báseň od Jaroslava Vrchlického. Vřel cirkus jako váza přeplněná a do arény tiše vešla žena. Za každou ruku jedno dítě vedla. Tam v poli, co hlína stříká, jako černá voda, v které se brodí koně. Kde nájemníci z pátého patra se stěhují do sklepů, kolem mihnuvší se duše jejich domovníka, jež letí do nebe s lopatou, mezi uhlím, květákem, červenou řípou a zpívajícími brambory. Ty prcháš promáčen v železném liáku olova, tou nejhroznější řeží ve světové válce, tam, co houkají nejtěžší děla, ty sovy od Verdénu, kde živí leží, kde mrtví stojí, kde stojí mrtví Francouzové, kde stojí mrtví Němci.
voják troubí, ale nikdo z mrtvých neposlouchá, na jeho alarm ani jeden muž se nepohne a z řady nevykročí, aby si nasadil bodák k útoku. Všichni mrtví hledí do prázdna a všichni mlčí. Ty, jediný živý svědek celé této nesmírné tragédie, proč si se raději nezabil? Proč si nehodil Bohu zpátky do tváře jeho hlínu? Tak jako sluha, jenž nečeká výpověď, ale dává ji sám, jako to udělali jiní, jako to dovedou ta nejtěžší děla u Verdénu. Máš umřít jako voják, anebo jako koktavý stařeček, raněný dvakrát po druhé Moskovou mrtvicí, na všechno hlavou komicky kývaje v tomto 20. století, slepější ještě než dřív, plivaje po zemi, v níž budeš sám za chvíli spát. Hrobový klid hroznější ještě nežli, když zuřila válka. To ticho v noci v listopadu, bombardované jenom tlukotem tvého zoufalého srdce. Jsi bubeník, který náhle zešílel a bubnuje do tmy a prázdna. Chce si to vyřídit s Bohem, který z něj udělal toho blázna. Bubnuje bubeník, bubnuje k útoku do tmy a prázdna, kam všichni mrtví se dívají kupředu do tmy a prázdna. Bubnuje bubeník, bubnuje do tmy a prázdna. Tu náhle zakopneš, jenom taková maličkost. K ostatní hromadě ještě jedno zrnko písku. Tak umírá v poli voják s očima do tmy a prázdna. Tak usíná v noci tulák na lavičce v parku, tak odchází Čeplin s očima do tmy a prázdna. Tak umírá na prknech herečka mladá a krásná, jako byla Jarmila Horáková. Tak zhasne lampa do tmy a prázdna. Tak zhasne láska do tmy a prázdna. Tak umřel tvůj otec, umře tvá matka, tvoji kamarádi. Karel Taige, až vyhasne jeho lulka. Karel Konrád, až věřitelé obrátí jeho prázdné kapsy. Zas do tmy a prázdna. Tak umře vám neznámý inženýr z Toužetína jako diplomat v Rusku. Tak umřeme všichni. Tak umře Edison, tak umře slavný Marconi a jeho rádio s tmy a prázdna bude ho provázet do tmy a prázdna. Neděle. Zatímco chystáš se posnídat, na stropě těch několik zelených broskví a hrozen vína, z kterého kape sladká šťáva do tvých úst, jež tiše políbila sestra, když ráno přišla zvednout záclony. Neboť na vycházející slunce jsme narazili a celý ten barák zarostlý vínem zvolna se potápí. Stromy a květiny vtrhly do naší kajuty jak zelená voda. Ty ještě spíš, jenom drost v zahradě na poplach píská. Potom ta vize takový potopy v každodennosti. Jedna je taková vyznavačská, která jakoby líčila jeho vztah k přátelům. Jeden pohled přes rameno. Jeden pohled přes rameno, temným průchodem, kde ztráceli se konšelé. Také já jsem často zmizel kamarádům podél vlhkých a špinavých zdí, uprostřed hry z jejich čarodějných kruhů, zvláště když mě omrzela velká vážnost plameňáka. Kdybych byl stál třeba v ráji na té jedné noze, milejší mě byly obě, když je nesla vlastní touha, podél vlhkých a špinavých zdí, na pověstném sídle Sokola z mor. Z rezonancí padající omítky, při prudkém a bezdůvodném běhu, jakého je schopna jenom láska na úsvitu života. Zachycená v křišťál na spoceném čele, podél zazděných oken starého gotického domu, podél vlhkých a špinavých zdí, počmáraných tajným písmem prchajících dětí. Potom je tady jedna z doby okupace, která vyšla teda až té sbírce Bez obav. Památce Karla Hynka Máchy. V hojnosti jeho roucha nad námi nepřeberná noc. Ucítíš vcházet nátlak proměny, sílu, která naplňuje spící, v tom tichu bohatém, v té díži báječné, v té noci ohromné, v té díži, kde se mísí těsto hvězd. V rozmachu čistě máchovském
Zde nejsou myrty psány přes srdce žádných bytostí a pata zániku vždy jinam obrací jeho lunou zbičované kroky. Že, jak jsem říkal, tak Bíblová manželka byla židovka, takže někteří jeho příbuzní se stali obětí holokaustu. Žalm. Jehovův národe, vy rabíni, vy židovičky, starého zákona, obětní beránci, v co ještě doufáte za přimrzlými víčky? V tmě vagónu, když usínáte s rukou na ranci. Vstříc komu zavřeli se oči vaše v jezerech zledovatělých řas? Pověky čekáte na Mesiáše, jenž nikdy nepřichází včas. Snad přece ještě přijde v krátku, pěšky nebo na oslátku, s nákladem datlí, oliv, vína, všeho, co rodí v dálce Palestina. Ono to vyšlo v roce 51, ale je to psáno za války, evidentně. No a jak to bylo teda s tím závěrem jeho života? No tak to asi už se přesně nedozvíme. No. Já myslím, že to byla sebevražda, teda, že byly takové spekulace, že třeba ho nějak hodili z okna, nebo on si psal nějaký deník, který zřejmě se ztratil, ale zachoval se deník Vítězslava Nezvala, který byl vydán. To vydali Pavel Voda a Milan Blahinka asi před 5 lety. A z toho je vidět, že ta atmosféra byla taková jako hrozně depresivní. Že to bylo v roce 1951, to byl asi nejhorší rok, že to byl rok zatčení Slánského a rok, prostě, kdy si nikdo nemohl být ani prostě Nezval, si nemohl být jistý, jestli se nestane za měsíc prostě obětí těch čistek. Taky tehdy byl boj mezi těmi jednotlivými skupinami i uvnitř komunistické kultury, že uvádí se, že na jedné straně byl třeba Pavel Rajman a Gustav Bareš, na druhý Kopecký, kterého zase podporovala ta skupina kolem Nezvala, a posléze vyhrál teda ten Kopecký a tyhleti lidi byli odstaveni nebo někteří zavření. Ale prostě z dnešního hlediska je to asi těžko nějak vůbec vysvětlitelný. Bíbel už mohl být terčem vlastně pozornosti státní bezpečnosti, protože se přátelil se serialisty, na rozdíl od Nezvala se serialismu nezřekl. Mezi jeho přáteli patřil třeba Kalandra, který ho pověsili. A navíc byl švagr Bohuslava Brouka, dalšího serialisty, který utekl na západ. Ale na druhé straně on se jako hlásil ke komunismu, měl tam nějaký jako dávný přátelé. Myslím si, že svou roli tady sehrál jednak jeho taková ta hypersenzitivnost. A jednak to, že on byl nemocný. Jo, on měl záchvaty, myslím, že měl nemocný ledviny. Jo, že měl hrozný záchvaty bolesti a z toho pramenící záchvaty deprese. A je pravda, že teda on pracoval na Barrandově, že při těch prověrkách tam neprošel a že prostě začal být nějak jako popotahován a vyslýchán a že nějaký nebezpečí mu snad hrozilo, ale na druhé straně zase nad ním držel ochranou ruku Nezval, který měl jako velmi silnou pozici a uměl si ji vydupat a prostřednictvím jeho teda i Kupecký, takže spíš to připisuju jeho citlivé povaze a těm návolům deprese, kvůli kterým teda on v listopadu 51 skočil teda z okna. No. Vy jste mi říkal, že Nezval nebyl v Čechách v té době. Nezval byl v Sovětském svazu, no, v té době. Takže Bíbel jako mu volal nějak, ale... No. No, ono mu těsně před toho se budu až domů vyšla teda ta básnická sbírka Bez obav. A on čekal, jak se o tom bude psát a nějakým nedorozuměním viděl jenom část nějakého článku, který byl kritický, a následoval potom pochválná část, ale ty už se nedožil, jo? V tom novém životě, tak asi nějaká drsnější povaha by to zvládla. To byl člověk strašně křehkej, ten Bíbel, no, že sebevraždu spáchal i Jiří Frejka, že jo, divadelní režisér, třeba taky přesvědčený komunista. No, on dokonce jako několikrát třeba mezi známými říkal, skončím jako Majakovský. To byl člověk, který měl asi jiný svět, než máme my uvnitř. No a jak dopadl teda ten surrealismus? Ten surrealismus vlastně v té první generaci skončil, ale on pokračoval prostřednictvím Karla Taigeho,
který se ho nikdy nezřekl, a samozřejmě, že ho za to úplně jako vyloučili. Mojmír Grigar, dneska ceněný literární vědec, napsal článek Tajge a tajgismus jako centrála trockismu. I jako vlastně škůcovství, jo? Že to nebyly jenom jako formalisté, to byly lidi, kteří škodili a jsou spojený někdy jako s agenty imperialismu, a to už prostě jede jedno s druhým. Kdo nemiluje sovětskou kulturu, Sovětský svaz, ten nejde s námi a ten je spojen s našimi nepřáteli a ten je sám škůdce. Ale existovala teda druhá surrealistická generace, která se scházela tajně kolem Tajgeho, že to byl Zbyněk Havlíček například, Vratislav Effenberger, a ti v podstatě celý 50. léta až do toho roku 66, kdy mohli vystoupit, tak publikovali jako sami z datu teda tehdejším, že třeba existoval jenom jeden exemplář. To byly sborníky znamení Zvěrokruhu, který byl jenom v jednom jediném exempláři. Ale celou tu dobu vydrželi. No. Tajge zemřel teda potom, že dostal infarkt a možná, že ho to zachránilo jako před nějakým horším osudem. Ale tihleti mladí v tom pokračovali nějakým způsobem. Ale pochopitelně, že ten surrealismus druhé generace už se nehlásil k tomu komunismu, jo? Že viděli, co se děje, takže tam byla taková revolta, jako, ale ta byla namířená jak proti buržoazii, tak proti tomu stalinskému komunismu, velmi ostře. Že ty Havlíčkovy básně, kdyby se dostali do ruky bezpečnosti, tak prostě by skončili v kriminále. To se říká, stalinská epocha. To je. Vladislav Štol ještě v roce 66 vydal knihu, ve které mluví o tom, že Jakobson a Tajge byli vlastně ti, kdo byli nepřáteli Sovětského svazu. Jo. Ty spisy Tajgovi až v roce 66 se objevil první svazek a druhý už zase potlačili. Jo. Ten vyšel až po listopadu. Jo, děkuji.